Tak pánové, sudoku určitě znáte, ale vy si to teď zahrajete v hokejové verzi. Vyberete si 5 extraligových týmů, k tomu jednu statistickou proměnou a potom budete vybírat hráče, kteří splňují podmínku jak svisle, tak vodorovně. Přísto zápasu plus za jeden klub. Začneme zápasem a dole, jo? No, vydáme. Blach. Můžeme dávat i starší, viď? No, média. Média? Má tam 300 média? No, to nevím. Tyhle, to by nějaké. Takže teď napíšeme Blach, jo? No. Nouzič. Nouzič. Ten hrál gol. Vínu, to nějaká nejvíc. Tak co dáme? To nějaká třeba? No. Olomouc, Spartak, je tam Šorček. Vyhrál v Boleslavi. Byl? To ne. Byl v Boleslavi? Byl. Takže tam dáme... taky ne. Jo, takže Honzo Eberle. Tady můžeme napsat rovnou Ríša Králne. Třinec, Boleslav. Uh-huh. Havran. Tak přemýšlej na Olomoucí Liberec, já budu přemýšlet na Třinec. Jednodušší, ale tam je jasný. Ale tam Adamský chvilku, Liberci. Hada, to byl v Plzni předtím, když možná na chvilku. Třinec, Liberec. No tohle voříš, jak z Olomoucí Liberec, to mě nenapadá nic, ale Třinec, Liberec bychom mohli, ne? Jo, to přemýšlím z toho Třince. Hudáček. Hudy. Ne? Jo. Káňa? Ne. Derné, o tom taky ne, nehráme v Obrci. To je těžký, no, stýl mu to tyhle. Já si myslím, že není ani. Tam nikdo nehrál. Nahodil taky ne. Já říkám nikdo. Že z nich jako... Tak co, napíšem nikdo? No. Tak ještě budeme mít chybu, no. To tam je trenér. Majko. To nevím, je to možný. Hele. Tak co, tak to tam ještě vyzměníme, ne? No jak vidíš, ale... Druhé kolo si každý zahrajete sám a bude ze sezóny, která je pro vás nějakým způsobem výjimečná. U Milana to bude sezóna v Plzni 2012-2013, kdy vyhrál bodování v základní části. A u Lukáše to bude karlovarská sezóna 2008-2009, kdy Energie vyhrála titul. Jdeme na to. Tak pojď, Lukino. Takže jmenuji dva brankáře z této sezony. Byla výluka na začátku, takže určitě Tuka Rask. Mazi vlastně to dochytal potom v sezóně, takže Tuka Rask a Mazanec. Tak tohle je jednoduchá otázka, že jo, samozřejmě to všichni asi ví. Každýho, kdybychom se zeptali, tak asi odpoví Martin Straka. Já napíšu Tomáš Vlasák. Dával Kovka? Já? Tak tyhle, nemůžu psát sebe, ale já se to hlavně nepamatuju. Jmenuji jednoho cizince, bylo jich tam hodně těch kluků, všichni byli parádní, ale nejvíc mě utkvěl v paměti Ryan Hovek. Nejstarší hráč v týmu. Buď Martin Straka, nebo Jirka Marušák. Nebo Hanzi, tyhle, že byl starší než Stráča, ne? Já si typnu, že Jirka Marušák. Tak ukáž. Ty jsou těžký, viď? Já nevím vůbec. Tak chci vyhrát, šmarno. Máš to připravený. Takže cizinec, Rastěděj. Nejvíc náhrák v základní části. Buď Vencovskou hrali nebo Petr Kumsta. Nebo Beck, nebo Pepa Řezniček ještě, Hanzi. Na tebe určitě byl nejvíc odpískaný faul, ne? Já myslím, že to je rekord v extraligy. Já řeknu Vencovskou hrali. Kterému týmu jsi dal svém pětíno? Nejstarší byl Pepa Řezniček. A byl Sáblík Lukáš a Lukáš Mucator. Přece jenom jsem starší, už se to tolik nepamatuju. Pro mě by to byla ostuda, kdyby nevyhrál, takže to dopadlo, jak jo. Dík.